tak řekl bych, že jako přetrvává to, co se jako nám ukázaly i ty předcházející zápasy. Jo. Řekl bych, že ten úvod byl dobrý, dali jsme hezký góly, řekl bych takových 30 minut, že snesl měřítko nebo možná 25, ale ta nedůslednost taková nebo nezodpovědnost dozadu prostě pomohla tomu soupeři se vrátit do zápasu, protože de facto z první standardky dostaneme takovýhle gól. Něco si řekneme o poločase a nastoupíme a dostaneme 20. vteřině vyrovnávací, takže pak jsem viděl, jakoby, že ty hráči, co hráli od začátku, tak už to začíná mít plný zuby, jako ať člověk se nebo ne, tak jako samozřejmě se trénuje víc té přípravy, máme 7. zápas za 20 dní, takže to se prostě určitě dneska taky projevilo, ten soupeř vypadal daleko živější, ale přesto všechno prostě jako si myslím, že jsme to měli dovést minimálně těm penaltám a třetí gol je taková jako perlička, jako jak dostaneme po našem rohovém kopu, kdy i to zajištění nebylo špatný, jsme tam de facto, já nevím, 4-1 v první fázi, pak 4-2, ještě nám brankář pomůže to chytit tu šanci a přesto ten gol dostaneme, takže tohle všechno se dneska sečetlo, tak furt je to jenom příprava, ale signalizuje mi to, jakoby, že momentálně jsme ve velký únavě. A i to, že do té defenzivní fáze prostě tomu to jako nepracuje dobře. Tak to uvidíme, my hlavně musíme hrát líp i dopředu a tím nebudeme se tolik třeba bránit a běhat bez míče, protože my jakoby postupně během toho zápasu jakoby z té aktivity jakoby uvadáme a ztrácí se nám tam i přesnost a i taková ta herní odvaha, která je tam prostě potřeba pro ten fotbal a taková ta nabídka bez míče těch hráčů je horší a horší a díky tomu se od té hry potom moc nedostáváme a pak vlastně teda běháme bez míče, no, takže nás to samozřejmě bolí víc. No. Ale tak my na to jsme připraveni, že na nás ten soupeř naleze a měli bychom si s tím umět poradit. Samozřejmě velkou roli v tom třeba hraje i gólman, který prostě je potřeba, aby byl klidný a aby nám v té rozehrávce pomohl. A to si myslím, že se taky moc nedělo, takže jako pak jako se uchylujeme k nákupům. A když tomu připočteme, že úspěšnost našich útočníků třeba v udržení těch míčů byla dneska mizivá, tak pak jsme bez míče, no, jak říkám. No, tak my jsme ho chtěli, protože jakoby mluví, jakoby, nebo je to organizátor, tak máme vlastně spíš hráči, kteří jako by se soustředí na sebe třeba, nebo nemají jako úplně v sobě to, že by ovlivňovali ty ostatní a za druhý je to takový typ konstruktivního stopera, který by nám třeba do té rozehrávky mohl pomoct a uvidíme, no, tak jako Prochy je třeba taky vlastně jako by řekl spíš konstruktivní stoper, ale potřebujeme i tu defenzivní fázi, aby ten stoper měl dobrou, že? Takže tohle to jako od toho Jardy jako by se trošku čeká. No. Tak jako já si myslím, že to mají těžký v tom, že to mužstvo jim třeba tolik zase nepomůže, jako já bych ani nečekal, že oni nám budou nějak pomáhat jako by výrazně třeba v tom poli, ale aby uhráli ty rozhodující třeba dlouhý míče, aby je podrželi, aby pro tu druhou vlnu dokázali sklepnout a pak třeba byli nebezpeční kolem té 16 a uvnitř, což dneska tolik třeba nebylo, ale myslím si, že na nich je taky hodně vidět prostě právě taková ta únava a věřím, že se to bude prostě postupně zlepšovat. No, no uvidíme, jako měl by začít jako v nejbližších dnech tréninkem, jako dnes jsem s ním ještě nemluvil, měl nějaký program teď dopoledne, jak se cítí potom, tak to nevím, ale jako jel jsem, protože doufám, že během pár dnů prostě bude se připravený.